Ale zpátky do současnosti. Sebastian Loeb v Jordánsku znovu předvedl své výjimečné jezdecké umění, ale tuto soutěž si většina příznivců rally bude pamatovat hlavně kvůli taktické hře továrních týmů v poslední etapě. Už na konci první a druhé etapy týmy taktizovaly, aby jejich jezdci další den startovali do RZ z výhodnější pozice. Sebastian Ogier ale v pátek dostal pozdě informace o mezičasech a nešťastně tak předstihl Jari Matyho Latvalu. Udělali chybu, kvůli které měl být Sebastian Ogier druhý na trati. Všichni jsme samozřejmě věděli, jak nevýhodné je v těchto podmínkách jet jako první. Z Ogiera se navíc stal klíčový hráč v ranní strategické přetahované v úvodu poslední etapy. Odstartovali jsme o 5 minut později, protože jsme měli problém s motorem. Šlo o problém s elektronikou. Tyto problémy odsunuli Ogiera ve startovním pořadí za Latvalu. Řekli jsme si, dobře, musíme zareagovat, abychom dostali jiné auto mezi Sebastiana a Jari Matyho. Proto jsme využili situace a vyslali Mika do časové kontroly předčasně. Hirvonen přijel předčasně na start 14. RZ, aby i za cenu velké penalizace mohl startovat před Latvalou. Co se děje, Miko? Ale jen jsme se vzbudili moc brzo. Aby Sebastian Loeb udržel svou pozici v hodnocení soutěže, rozhodl se tovární tým Citroenu udělat to samé se Sebastianem Ogierem a požádal ho, aby čistil trať před Sebastianem Loebem. Jari Maty, můžete nám říct, co se to děje? Citroen začal taktizovat, tak jsme odpověděli. Ale oni to rozehráli ještě víc. Tady je celá situace ještě jednou graficky. Zdržení v servisu odsunulo Ogiera ve startovním pořadí mezi Petera Solberga a Daniho Sorda. Ford se proto rozhodl zaplnit Ogierovu pozici Hirvonenem, takže Latvala by zůstal třetí. Jenže Citroen měl obavu, že by toto pořadí bylo pro Latvalu příliš výhodné a vyslal Ogiera na trať jako prvního. Jestli tohle vše bylo opravdu nezbytné, to se nikdy nedozvíme. Ale sám Sebastian Loeb tvrdil, že v sobotu se tratě už tolik nečistili a pořadí proto nebylo tak důležité. Na startu jsem nevěděl, že Ogier odstartoval přede mnou. Myslím, že to ukazuje na nedostatky v pravidlech. Myslím, že teď pojede Miko a to už podle mě nedává žádný smysl. Taktika je součástí tohoto i jakéhokoliv jiného sportu. Můžete s tím souhlasit nebo nesouhlasit, ale každý na to má vlastní názor. Tato rally byla opravdu hodně o taktice, ale pro mě to není hra. Upřímně říkám, že to nemám rád, ale taková jsou pravidla. Jsem tu, abych vyhrával, tak jsem jich využil. Taktizování bude jistě ještě nějakou dobu pokračovat. Rally komise FIA by ale měla rychle najít řešení, aby pověst světového šampionátu v očích veřejnosti zbytečně neutrpěla.